Prostranství okolo kulturního domu v Hlučíně se již nějaký čas velebuje a nyní vše pomalu dospívá ke svému konci. Děláme v okolí kulturního domu obrovskou rekonstrukci a úpravu toho prostoru. Jdeme už takzvaně do finále. Prostředí okolo se již krásně zazelenalo a tak se nejen místní mohou těšit na novou zónu, kde mohou relaxovat a užívat si krásný čas venku. Tady v okolí, tak jak jsem řekla, už jdeme opravdu do finále. Tady ještě vodní prvek se musí dodělat, probíhají zahradnické úpravy, ale již jsme pustili, a to je ten důvod, co bych taky chtěla říci. Tady máme vedle dětské hřiště, kde opravdu ty maminky s těmi dětmi to hojně navštěvují a v kulturním domě používali toaletu. Už díky tomu, že vlastně všechny ty práce tady jsou v okolí udělané, tak jsme to otevřeli a pustili, takže maminky v případě, že jsou na hřišti, můžou navštívit, je zprovozněná toaleta pro ně. Změny se týkaly také přilehlé komunikace Písečná, kde vzniklo nové dopravní řazení. Jednalo se opravdu o velký projekt, který byl pro město také finančně náročný, ale představitelé města jsou přesvědčeni, že to byla investice potřebná a pro občany ku prospěchu. Opravdu jakékoliv ty úpravy, dělaly se všechny dlažby do okolí, celkem to město stálo 20 milionů bez daně, ale myslím si, že se to opravdu oplatilo. Po dokončení tohoto projektu bude práce na kulturním domě ještě pokračovat. Nyní se nové podoby dočká budova jako taková. Z Hlučína Markéta Plačková.